Jo, kámo, proč jsem to vůbec dělal? Mě by to hodilo samo. To je pěkná hnusárna, kámo. To je pěkně hnusný, kámo, tam ta část. Jestli to tam přehodí. To je nějaký jediný rated level, který je modrý. Nebo takovej už skoro zelený. Oni totiž v téhle verzi, v tom poli jdeš, je kdyby modrá, pak taková už světle modrá, víc, pak zelená. A pak myslím, že ještě červená a fialová má tyhle speciální. Nebo možná jenom červená. No toto by měl být nejlehčí rated level od někoho, jakože ne od těch tvůrců hry, ale přímo od nějakého hráče. I'm fun. A tak jako nevypadal ten level nejhůř, že? Vidíš? 4 pokusy.